Čaubajkeři, tentokrát jsme se za výletem vydali o trochu dál, a to do Slovinska. 5 dní, 5 bikeparků. Tím prvním navštíveným byl bikepark Rogla, kde byly trati sice o něco kratší, za to jich bylo celkem 7, byly vesměs velmi přírodní, velmi hravé a došlo i na nějakou tu dřevěnou lávku. V okolí doporučujeme navštívit Černé jezero. Druhou štací byl Vogel v srdci Triglavského národního parku, kde nás lanovka vytáhla doslova do oblak nad Bohinské jezero. Ve Vogelu je sice trasa jen jedna, ta ale nabídne různé odbočky, klopenky, skoky a hlavně nabídne horská panorámata, a to přímo na nejvyšší horu Slovinska, Triglav. Třetí den jsme strávili na Krvavci, kde najdete kratší, naprosto vyhlazený Bambini trail a podobně dlouhý panorama trail, který je rovněž nenáročný. Svést se můžete ale i na dvou ryze přírodních a pěkně dlouhých trailech, Muci trail a Rock'n'Flow trail, které mají 6 a 9 kilometrů. Mimo to se můžete zabavit v lanovém centru, na lezecké dráze nebo děti na tubingu. Čtvrtou zastávkou byl bikepark Cerkno, který nabídnul trasy všeho druhu. Svezli jsme se tu v klasických bikeparkových klopenkách, svezli jsme se tu na pohodovém a plynulém flow trailu a svezli jsme se tu taky slovinskou divočinou po trailu v Kapradí. Posledním navštíveným bikeparkem byl bikepark Pohorie, kde nás lanovka vytáhla nad město Maribor. Nejčastěji jsme brousili flow trail, ten na své délce 7 km nabídnul skoky, velkou spoustu klopených zatáček a v prostřední části došlo i na nějakou tu lesní techniku. Tak co? Navnadila jsem vás na slovinské traily?